Aneb, slečna Cindy a její čtyřicítka. Dobrý večer. Takže mě napadá, jak ten mladý milenecký pár, že leží po tom milování v posteli a teď ona říká tomu hochovi, hele, můžu se tě zeptat, řekni mi, jak to, že máš tak dlouhé řasy? On říká, dlouhé řasy mám proto, kočičko, protože jsem v dětství hodně plakal, víš. Ona se na něho otočí a řekne, hm, škoda, si hodně nečůral. Že jdou šílený blázni, co na cestě svým prstem si daj. Neváží, nesčítaj, chtěj se jim zblížit. Na pěšku snížky a v dlouhý frontě museli stát. Řada vešla na mě dva, zůstanou s nimi.
se ci non schiatte un po', poi scondizzola così, qualche forte metto in mani, con un salto va più là, con le ali torna qua, ma più grande novità, di qua, qua, qua. Lesson number one. Držení těla a pohyb na nudistické pláži s úsměvem. A jako pomůcky nám poslouží tyto DVDčka. Dáme si je na hlavy, dámy a slečny. A vykročíme jako lebr, jako dámy, jsem říkala. A vykročíme raz, dva, tři. Děkujeme, šmaruj si se, no nesmí se jak na Ježišmarja, to je reprezentace. No víš o tom, je to lety. Je to láska takzvaná, zblázní. A jen v ní domená. Miláčku samozřejmě do tebe. Ježišmarja, to je bordel, ty si ukazuješ, že to je hrozné, fakt s tebou. Tak u tebe doma na Dubíně, no, 3+1, pomalu 4+1, bídám prvník všude, ty to vidět. Tam se tady hraje na intelektuál, na se myslí třpitivý element, na sebe dva vidět doma. Bordel, to je hrozné. Že lidi, jestli chubuješ, to není moderní, to musí se šňukám a už to doma. Bungee jumping. No, vyprodej skladu, 13,90, no. To se tak tobě, ono ušetří, no. Já mám tolik solo, no. Jste spocená kobrata uchlívaté hnus, to jsme na vás dívat. Točí to televize a potom budete lesknutá na záběru, že jo? Čas, velký potlesk, plečna Cindy. Muži, vy se díváte do stolu, jste nervózní jako kdysi za mladá, že jo? Nepijte ženě to víno, vynejte si svoje, prosím vám. Ano, sundejte si brejle, vy chcete jít? A já vás nechci, vystáváte. No, vy si o nic nechci. Ale tebe já nechci, ty jsi mladé, já jsem... Mladý muži, vy si teď budete, dneska zjíte stranu, jak se jmenujete? Jarda. Jarku, no. Já chci Jarka. Vidíte, tak ti chlapi raději sami domů od sebe, protože já se jenom podívám. A chlap řekne, raději jdu. Jen se touží líbit, což je zlé.
angel bees. Everybody circling his vulture wings. Negative nepotism. Takže, abyste věděli, dámy a pánové, 1.9.2018 si řekneme své ano. To mě nezajímá. 1.9. Dej to ruku za vašku dolů. Teď mám tlak 890 na 630. Don't you listen to those old conventions? No, I need to surprise you. Budu žít, víneš,
nepostupujete. Hej, piču, pojď ven. Ona se děje. Takže, milý Jindro,
kamera, ty si totiž řekl, Ježíš, mlč chvilku. Ty si totiž řekl Šárce, že by si spřál dort v Labutí jezeho. Tak představ si, máš Labutí jezeho a na tom dvě labutě. Takže aby si... On může, já ne. Takže prosím tě, ukažme to nějak na lidi. Počkej, Šárko, opatrně, já ti to nespadá. Dámy a pánové, tento dort dělala Letes tady Šárky a Lucinka, kamarádka známa, udělala tyto nádherné marcipán. Můžu ti už rád? Ne, dobře. Takže to máš ode mě od Šárky a myslím si, že bude stát za to, protože to bude... Třeba zase budu dělat věru bílou. Ale to vůbec nevadí, všechno nejlepší.